Můžu? Lucie Hradecká po porážce tady v prvním kole na ITF turnaji v Praze, když podlehla Kateřině Stewart poměru 7-5, 6-7, 4-7 v tiebreaku a 3-6. Tak Lucko, jak to hodnotíte ten zápas? Tak sice jsem prohrála, ale musím říct, že konečně to byl zápas, kdy to vypadalo jako tenis a na tom kurtě jsem se cítila docela dobře. Přeci jenom, jak se vracím po tom kolení, tak je to těžký a musím říct, že tenhle ten zápas byl opravdu první, který jsem měla jakoby pocit, že jsem se na tom kurtě i občas poznala. Je určitě škoda, bylo tam hodně šancí, které jsem nevyužila, kdy vlastně mám v druhém setu výhodu na 4-2. Neudělala jsem to pak vlastně v tiebreaku víc, 4-3. Tam return asi možná blbě zahraný takticky po line, který jsem dala do sítě vlastně první zápasu. Takže bohužel tohle to k těm zápasům, který nejsou, takže by člověk měl nahraný a přemýšlet vlastně nad úderama a volí vlastně, co v tu chvíli jako mi napadne, tak je to určitě těžký, ale já jsem ráda, že za tenhle ten zápas vlastně 3 hodiny na kurtu, myslím si, že to je jediný pozitivum. Lucko, já se zeptám, vy jste na Wimbledonu říkala, že tyhle český turnaje vám tak jako napoví, jak jste na tom tenisově i co se týče kolena, toho náporu, singlu a tak, tak co vám to ukázalo? Tak vydržela jsem třísetový zápas, 3hodinový, můžu chodit, koleno mě nebolí, takže myslím, že je to pozitivní. Ještě tady na extralize jste nám říkala, že byste se možná chtěla vrátit jako Petra na French Open. To vyšlo trošičku později, a ne na French Open, jakoby časově, že jo, nebo jakoby... Já jsem hrála French Open. No to jo, ale já myslím single, že jo. Singlově. Tak samozřejmě bylo to tak, že bych se chtěla vrátit na French Open. Samozřejmě vrátila jsem se v deblu, což byl ten první, jakoby, myslím, že bych zvládla i singla. Ale nechtěla jsem vlastně riskovat to, že nebudu úplně v to formě, že jako na rozkoukání potřebuji ty menší turnaje. A vlastně já jsem se 14 dnů vlastně před French Open jsem se dozvěděla, že vlastně můžu celý kurt vlastně pokryvat a takzvaně nemám od doktora, neměla jsem se prý čeho bát, jakože to koleno by mělo vydržet. A neměla jsem ošetřit, to jsem taky dostala dobrou. Říkám, no já bych ho ráda nešetřila na tom kurtě, ale ta hlava nejde takhle rychle přesvědčit. Takže já jsem byla strašně šťastná a ráda vlastně za to odebla v Paříži. Jak jste tu anabázi měla od té operace, kdy jste začala jako trénovat, takže jste se na to mohla postavit nějak? Já vlastně měla 2 operace, první byla na začátku října, pak za 6 týdnů, vlastně kdy mi říkali, že nejdřív za 6 týdnů, když posílím koleno a tak podobně, tak bych mohla na plastiku. Vyšlo mi to, že jako přesně za 6 týdnů vlastně jsem šla na operaci, šla jsem na plastiku, což bylo někdy 14. listopadu a odjížděla jsem na soustředění začátkem března, co jsem vlastně poprvé jsem začala hrát jakoby na kurtě, ale samozřejmě měla jsem omezený pohyb, že jsem mohla, první jsem měla vlastně přímý běhy, žádný změny směru a tak podobně a pomalinku vlastně se tu nohu vlastně zatěžovat jakoby víc a víc. Samozřejmě do té doby byly nějaké rehabilitace, posilovala jsem a tak podobně, ale tu nohu jsem vlastně šetřila. A začátkem května, někdy 6. jsem podle mě měla kontrolu, tak když jsem dostala 100% vlastně zelenou, že můžu změny směru a to koleno by to mělo vydržet. Co vás hnalo? Jako, musela jste mít nějakou motivaci asi před sebou? Tak určitě, tak Peťa říkala, že ten French Open je dobrý, se vrátí, tak to byla jako motivace se dostat, ale já jsem nechtěla nic jakoby uspěchávat, prakticky šla jsem vždycky z kontroly na kontroly, to, co mi řekl vlastně doktor, teď měsíc můžeš dělat tohle, tak jsem to dělala, vím, že všichni se mi ptali, no a kdy začneš hrát, kdy jako můžeš, jako říkám, já nevím, já se neptám, já prostě jako to, co mi prostě povolí doktor, tak to povolí, myslím, že jsem to dodržovala tak, jak jsem měla a fyzio mě vlastně za těch 6 měsíců vlastně viděla v Paříži, protože vlastně museli mi povolit to, že jsem schopná hrát a říkala, že jako ještě v životě neviděla takhle koleno po 6 měsících po plastice vazu, že by vypadalo takhle dobře, takže asi se to dělalo dobře, což jako musím si říct, že 6 měsíců je ten nejdřívější termín, co jsem měla.
a vlastně splnila jsem, samozřejmě pak to trvá, než se člověk vrátí na to a to. Tak oni říkají, že vlastně ten vaz je zdravý do roka.